Je pondělí 25. října a já jsem u jezera Gavlasion, asi 15 km od městečka Bolnas. Putuju po Halsingvedum, což je skvělá cesta, protože je značená. Dokonce jsou asi takové přístřežky otevřené s ohništěma. A už jsem narazil asi na 4 chaty. Z toho 2 byly naprosto luxusní, krásný. Tady taky jedna je pro 30 lidí, ale bohužel zamčená. Takže jsem musel dát zavděk tady tyhle ty venkovní boudě. Ale i v ní se spalo superově. Večer jsem si udělal oheň, usušil jsem si trošku boty, ponožky, protože přece jenom na cesta lesem prostě je to podmáčený. Je to podmáčený a včera dopoledne trošku sprchlo. A takže hnedka během půl hodiny jsem všechno vodu vlastně z trávy nabral do bot. No. Bývá. Dneska jsem se trošku snažil přestat. Rozdělal jsem si oheň. Posnídal jsem, no a teďka už jenom zbalit vidlátka. A můžu vyrazit. Další cestu do Bolnasu, kde jsem oslovil někoho přes Couchsurfing s nadějí, že mě ještě odpoví, že budu mít dneska střechu nad hlavou a že potkám další suprový lidičky. Vlastně hranice jsem překračoval 14. září, je 25. října, takže jsem pět, skoro šest týdnů ve Švédsku a je to nádherný putování. Vlastně jeden nekončící les. V jednom týdnu jsem potkal tři lidi a tři losy. Ale opravdu, ta divokost. Zatím kdekoliv jsem zaklepal u lidí, nebo jsem o něco poprosil, požádal, tak se mi dostalo obrovské podpory a pomoci vřelýho přijetí. Takže to je potom radost zastupovat v těchto těžších podmínkách. Výhled raní. Nádherný odsud pozorovat vlastně červánky ještě zapadající. Slunce tady je teda západ. A ráno jsem se probudil a viděl jsem zapadat měsíc. Takže to byla fantazie. Naprosto. Tak teď už jenom vyndat z bod papíry, který jsem do nich narval večer ještě, abych podpořil vyschnutí. Tak. Může se jít dál na cestu. Tady jsem ještě ptáčku nasypal trošku ovesných voček, tak snad jim budou chutnat. Ráno mi přišly navštívit cíkorky. A vyskákali po boudě, v boudě. To dost milý.
sejít. Ahoj.